prvním domácím utkání nového roku přivítal futsálový tým Radobíl poslední celek druholigové tabulky TJ Sokol Dobřichovice. Ten za dosavadní průběh sezóny nedokázal zvítězit a s pouhým jedním bodem za domácí remízu 3-3 s Kadaní se krčí u dna tabulky. Od počátku utkání měl Radobíl v držení míče navrch. Hosté, jak se dalo očekávat, přijeli s jasnou vyčkávací taktikou a dopředu se nehnali. V 8. minutě se ale domácí dočkali vedoucí branky, na rohový kop Vacka si naběhl Grunert a jeho přízemní střela skončila v brance Geislera. Ve 14. minutě zvyšoval opět po rychle rozehraném kopu Crazy Kocman, který umístil svou dělovku přesně k tyči. Do kabin tak domácí odcházeli s dvoubrankovým vedením. Ve druhém poločase přišlo snížení. Po nedorozumění v obraně se dostal míč ke Kočímu a ten Angličanem snížil na 2-1. Hned zápětí byl odpískán faul v brankovišti na Vacka a s nařízenou penaltou se s přehledem poradil kanonýr Grunert a zvýšil na 3-1. Ve 28. minutě se uvolnil ve středu hřiště Bergman, přihrál Krejzovi do strany a ten propál Geislera po čtvrté 4-1. Na konečných 5-1 upravil svým třetím gólem v zápase po krásné kombinační akci Grunert po milimetrové přihrávce Vacka. Povinné vítězství proti poslednímu celku tabulky radobíleští zvládli, ale nebylo to tak jednoduché, jak napovídá konečný výsledek. V dalším mistrovském utkání Radobíl čeká nevyzpytatelný nováček soutěže FC Brandýsek.